んだでしょ。A kam to přijde? Tak to tam odnes, prosím. Jakej? A ukažte oba dva na tu cedulu. Řízek. Který strom? A běž tam. A co chceš s tím stromem? Co tam chceš? Takhle? A jak ho chceš? Kde je ta Káťa? No tady. Tu nejen kladivo, pocem, řízek.
Alias. Kačenka. Já nevím, jak se to mačká na fotku. Je? Ukážeš mi Kubovo? Tady. Kde je Kubovo? Kde? Já to nevidím. Já ho nevím, Lukáš Kubova, kde je? Je to les? Máš mi? Malý nebo ostružený? No vytáhni nohu. Ukaž mi ten košík. No, tak to je. To je.
Děra, děra.